Výrobcem je R.A. Smekal z Čechů na Hané, centrála je Praze na Smíchově. Stříkačka přišla občany na 24 800 korun. To už je opravdu dávno. Dobrovolný zbor hasičů tuto stříkačku používal až do roku 1956, kdy mu byl zakoupen výkonnější agregát. Od té doby stříkačka začala chátrat a v roce 1984 až 1985 generální oprava do té dnešní podoby. A tady vidíte, jak to fungovalo. Takže vidíte, při přímém útoku, jak vlastně funguje. Tohle kombinovaná stříkačka Kočárové hodiny z roku 1926. Já tady jen doplním, že vlastně vidíte, že on kombinoval stříkačku už pohání motor, ale bývala doba, kdy se všechno dělalo ručně, kdy tam hezky byli hasiči a makali, pumpovali a tím vlastně poháněli vodu. Tak tady vidíte, od sboru dobrovolných hasičů z Jizíkovic kombinovanou stříkačku z roku 1926. No a protože to dopoledne se nám trošku chodí ke konci, tak věřte, že od 2. hodiny odpoledne hasiči na Nemčina, 10. a poslední ročníci, a chce pro to zpěváky, ale když se podívám těch nepandit, celkem 10 týmů, 10 družstev, které se tady rozdají hasičsko-nehasičským disciplínám. Spousta zábavy, adrenalinu, emocí. Zkrátka, určitě přijďte, budete mít velký zážitek. No a protože odpoledne už tady naše vozy nebudou, tak dovolte mi, abych jim právě teď moc poděkoval. Zdravotnické záchranné služby. No a samozřejmě tady veškerý svůj vozový park ukazují i šlapaničáci, kteří přivezli své cisterny CAS 32 Tatra 815 a cisternu CAS 15 MAN TGN. 3, 2, 1, hoří, pojďte! Nevyhlášený poplach a veteráni jsou již tady mezi námi. Tady vlastně vidíte, jak ta hasičina vypadala někdy ve 40. 50. letech minulého století. Vidíte vůz Aero 150 roku výroby 1948. Motor má obsah 2100 kubických centimetrů, výkon 56 koní. A co se mi na tom líbí nejvíc, je to typ Super. Takže tady vlastně vidíte, jak vypadal první Super. No a tento Super právě z roku 1948 měl dva válce. Na raritou právě tohoto Aera 150 je, že přestavbu realizoval pan Hrček, a to zcela bez dokumentace, takže je on zcela originální, unikátní provedení. Je to jediný kus tohoto vzhledu, tohoto typu na světě. Hey.
vlastně unikátní možnost vidět, jak to vypadalo kdysi a jak ta obrazně řečeno hasičina vypadá dnes. Má tady ultramoderní vozy Tatra, 7. generace, stejně jako autojeřáb Liebherr, který už dnes dokáže jet úplně sám, ovládá minerálku. A neuvěřitelné nosnosti 35 tun, ale pak tady také vidíte veterány se svým ARM 150 z roku 1948. Zbrojnici. Jdeme houpat, pojďte